Ahoj, děti. Jsme na straně 36, nadepsané C6, a už budeme probírat čtvrté cvičení. Pojďme se na něj podívat. Máme tady zadání. Aha, vy jste si ho přečetli. Prohlížej, spočítej a napiš. Prohlížej, proč bych si to měl prohlížet? 2 plus 8 rovná se. Kolik? Jasný 10. A tady pod tím. Aha, jo, to je to cvičení, co vlastně je jako dominové karty. Osmičku a dvojku teďka přehodíme. Takže 2 plus 8, 8 plus 2. A jenom jsem to přehodil, takže se výsledek nemění. Rovná se 10. To zvládnete. Přerušte video a dodělejte to. Tak, další 10 plus 6, tak to můžeme zrovna přehodit. Modrý rámeček, modré číslo 6 plus červený rámeček, červené číslo 10. No, takže když 10 plus 6 rovná se 16, tak také 6 plus 10 rovná se 16. Tak, 10 plus 8, 8 plus 10 a oboje 18. Výsledek rovná se. Tak, řešení, výborně, 10, 16, 18, máme to také tak. To bylo rychle, že jo? Ale je potřeba si připomenout, že můžeme využít, když máme třeba příklad, který se nám nelíbí, 2 plus 10, takové menší číslo ve předu, tak si to v hlavě otočíme, 10 plus 2, víme, že to je 12, a vrátíme to zpátky, 2 plus 10 rovná se 12. Tam se to používá, nezapomeňte na to.